seš samej flek, stín a světlo. A ještě se pantomimicky rozkmitáváš, takže mám pocit, že budeš rozvostřená takzvaně. Ale vidíš tady toho, to je určitě nějaký zakuklený pytlák. Okoukává hřbety kaprů. A už má na ně přepravní ten, podívej, nějaký systém. A nejsou tam. A když bych se bývala šla k němu, nejdu. Tak bych se do toho záběru ještě vyšla. Nejdu. Jo? No, malinký. Malinkatý. Hodně malinkatých dá na jednu velikou. Škoda, že nemáme dělbuch, viď? Mohlo by filé rovnou. Třeba, nebo něco takového. A pojď už, mi už dochází mateliár. Ty, ale to... Takhle ty houby nenajdem. Nevadí, ale zase jsme viděli rybičky. Já ne, třeba. Ty jsi neviděla rybičky, tak se musíš dojít podívat. Ale třeba tě ta rybička nemotivuje. Ale ty nejseš pojištěná asi pořádně, viď? Máš takový ostych. Pojistku. Máš? A proč tam teda nejde?